Tagad nav kara. Talvez falando do que? Pera. Ele não me aceita você bagulho, cara. Ainda logo, eu não. Olha lá, fui pra onde eu gosto. Onde, onde? Vai na rock, moço. Estás um Orochi. Kurva, špatný granát. Hned kouři tady jsou někde. Tamhle je zatím. Tady je zatímhle, jo, a druhý tady. Vystrči růžky, šnečku, šnečku. Tak dej Ivovi. Ještě tady někde vlastně. Kryju vás. Díky. Jo. Jsou platy. Mám. Já mám. Za tebou, pán. Další z druhé strany. Ještě jeden. Není možno? Ještě ho kus dál. On to dej vyhraje a bude klid. Ne asi vole, nejsme, že... Není to žádný Ten loadout. Inbound, safe zone relocated.
stihnu to. Zavidele ten muneček. Ten byl u toho, u té trubky, jak jsi tam umřel. To jsou prachy ještě. A oh, teď to zmizelo, ty král. Musím koupit. Koupit muneček, teda. Tady odsaď nejde vylézt, sakra zase. Totiž nemám svůj loadout, mám rozestavěný, se bude dodělat. Jo a mám druhý loadout, který se škýtem, ten příle. Hele, já mu dávám ty nejdu goši. To ho odkopnul. To je další. Jdu na něj. Pojď za mnou, pojď. Tak po městě, jo? Z druhé strany. Ty vole, cože? Já zase chci boš, já mám tam flairu, ty vole. Taky ne. Tady je někde. Jsou všude. Tam jak jsem chcípil, můžu tam. Já nemůžu. Ne, tady je už odspět. Ty vole, skoro. Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy. Scratch that, Sounder sniper. Moving here. Já nemůžu jít ani pomoct, ty vole. Mně už není pomoci. Já potřebuji náboj dostat. Vazí, tady z bank. Já to jdu zkusit tady, teda. To
zabijí. Tam ještě je, někde z vody mi to dal někde. Je to safe, jsem safe. Safe, kurva. To laguje tady, ty vole. Druhé strany. Pojď, vezmu auto a odjedem. Jsem tady dole, jo? Pojď, jedem, jedem. Jdem sem třeba. Tam 130 metrů, což ty tam pro dozad, jo? Jo, přesně. Ty záda, záda. A. Tím bomb dron. Oh shit, si mě zabijel, že? Tohle. Takhle je. Takhle, takhle. To je striker, hoši. To je to zvolené. No, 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 žádné. Kryj to. Solim, ale. To je lepší. Tu před náma na šupu, jo? Vzorně. Ty vole, jak to? Kámo, to mi řekni, že neslyšel, tak já ho neslyšel.